Takže dobrý den. Dobrý den. Tak zdravíme vás cestou na kafe, ale tentokrát jedeme z Hradce úplně někam jinam. Jedeme směrem na Červený Kostelec. Protože tam je kavárna, která zároveň je zahradnictví. Zahradnictví, ano. A já potřebuji hlínu pro rajčata. Takže jedeme koupit kafe a hlínu. Takže dnešní díl bude taková hlína. No. No dobře. No ale to téma. Já nevím, možná bych to začala tím, že já jsem před 14 dny učila. Jako měla jsem kurz a 4-hodinový a pak další 4 hodiny za týden. A je fakt, že po těch prvních 4 hodinách vyučovacích jsem říkala, že bych šla radši někde rubat skály. Nebo hlínu. Tak si nebo hlínu, když to je dneska o hlíně, tak hlínu. Jenom kopat hlínu. Protože fakt jsem se snažila jako kolegyně aktivizovat, nebo kolegy, ale moc se mi to nedařilo. Oni teda jako fakt zůstávali hodně pasivní a jako pro mě to bylo úplně deprimující. Jo. Já jsem rád, že jsi to řekla, že jsi tam zdůraznila to kolegyně, kolegové, to znamená, to byli dospělí lidi. To byli dospělí lidi a jako v podstatě to byl kurz jako na vyžádání, přihlásili se tam dobrovolně, tak, jo. Nebylo to něco, že musej, ale prostě dobrovolně. No a jako fakt jsem z toho byla špatná. Víš, že minulý víkend jsem vlastně trávila tím, že jsem dopilovávala ty další 4 hodiny, aby je to třeba trošku bavilo, nebo aby prostě se to změnilo, protože fakt jsem z toho neměla dobrý pocit. No a to je docela zajímavý, protože za poslední třeba týden já jsem tuhle tu otázku často taky dostával, anebo jsem to i sledoval na sociálních sítích, že to hodně lidi řešej, ale tam se to teda netýkalo dospělých, ale děti. A já jsem strašně rád, že si s tím takhle začal s těma dospělejma. No, byly to dospělí, no. A protože já ještě, asi teda bychom měli říct, že zkusíme dát pár takových osvědčených tipů a triků, aby to bylo i takový trošku jako, aby se jasně, vám to vyplatilo. Myslíš nás poslouchat, aby jasně, se vyplatilo, jo? Protože a ještě než teda začnu mluvit o tom, než vám předám ty moudra, tak jsem chtěl moc poděkovat, protože nám přišlo strašně moc hezkých ohlasů. A představ si, co nám lidi psali, jo? Že jsi něco taky četla, že nás poslouchají při vaření. No. To už jsme tak nějak věděli. Při uklízení, že nás... Při žehlení. Žehlení, jo. Teď si nepamatuju ten milostný trojuhelník, pračka, sušička, sporák, myslím, něco takového, no. Že při pohybu milostným trojuhelníkem. A prostě při různých jako dalších takových aktivitách a velice často se tam psalo jako, jestli se neurazíme. No to vůbec ne, my jsme rádi, tak naopak, že si nás vůbec pustíte. To je přece to nejhezčí, co můžete slyšet, že vás někdo poslouchá třeba při žehlení nebo tak. Takže... A bere to jako odreagování, tak jako... Takže... Já se jako odreagování někdy pouštím rovanťáky pořád dokola, ale když si chci vyčistit hlavu, tak jako... Jo, tak jasně. Prostě... Takže bychom to mohli takovej, možná přejmenovat, já nevím, takový průplach hlavy. Průplach hlavy, jo, dobře. Místo cestou na, průplach hlavy cestou na kafe. Tak, jo. No. Nový titulek pro Adama. Tak se vrátíme k tomu. Já teda musím říct, že minulý týden jsme vlastně netočili. Jo. A ono to možná... Jsme tak otrávená, že jsme ani nedala to... do nic točit. No ne, ale jako určitě to souviselo s tím mým prvním kurzem 4-hodinovým, že jsem jako na to úplně neměla náladu. Hele, já ještě než teda začnu, tak já jsem strašně rád opravdu, že jsi mluvil. A nezapomeň, že jsi říkal, že dáš nějaký ty rady, jo? ty moudra. Já vím, ale ještě předtím jako je dobrý, já jsem vždycky říkal studentům, že jako dobrý učitel, a zatím si stojím, jako fakt jsem nic chytřejšího za ty roky nevymyslel, by měl mít sebereflexi a empatii. A že všechno ostatní jako já považuji za daleko méně důležitý. A myslím si, že to, že si třeba, protože ty jsi mluvila o těch dospělých a mě zase vytočil jeden tweet zase, takový ten, jako víš co, jak každý, jak je tam hrozně málo znaku a každý potřebuje být Disney. King. Jo, tak jeden pán psal, že prostě, já myslím, že to byl nějaký odborník, který byl přizvaný do nějakých jako třídy osmáků, víš, jako jak si teďka, to je výhoda ty online výuky, že si prostě, jako, že si pozvou toho odborníka, že si pozvou odborníka z praxe třeba a on tam jo, něco jako řekne. Jo, jako na šablony, jasně. Ne, já nevím.
No, tak teď jsme to tak trochu jako shodili, ale... Ne, dobře, tak ale... jako odborník z praxe, jasně. Ale prostě je to šablona, no. Některý odborníky se tam zvou, protože je fakt tam chtějí, jo. Ano. No, ale ten pán to nemyslel zle, já myslím. Ale prostě on tam říkal, vážení přátelé, učit osmou třídu jako vlastně... Prostě osmáky, který mají vypnutý kamery a celou dobu nereagují, je pravé peklo, jo? No. To mě udělalo takovou jako... No, radosti to jako, udělalo. Jako radost, jo, protože jasně, jsem říkal, učit může každý a vítáme odborníky ve školství bez pedagogického vzdělání a tak ano. Dále. Tak, a teď jsem možná chvilku mluvil takovým stylem, jakože mi jedno... A teď teda ta pointa z toho nebyla úplně jako, nebo já jsem ji nepochopila, takže ne, ona ještě nepřišla. Dobrý, tak a nejsem na tom tak zle. Já si myslím, že mluvím tak jako agresivně, že jako nechceme nový posluchače, chceme nový posluchače. No ale tak musíš říct tu pointu, tak, a ne ano, tam mezi tím... A ta pointa pro mě jako je taková, jsi říkal, sakra chlape, ty jsi to asi nikdy neskusil z druhé strany, viď? Protože já jsem to zažil mockrát jako ten účastník toho školení a můžu ti říct, že jako úplně, řeknu to úplně fakt sebekriticky, jsem se třeba, teďka jsem se učil na jeden docela bych řekl úžasný výukový systém, takový jako něco jako LMS-ko, ale takový jako, spíš interaktivní učebnice řekněme, ale je to velice dobrý, jednoduchý, jako intuitivní, ale já jsem na to jako byl zaškolovaný. A přestože mám třeba dva monitory, takže jsem si tu paní, která ke mně mluvila, pustil na jednom monitoru a na druhém jsem dělal. Mm-hmm. A přestože jsem člověk, který jako dokáže rozdělit obrazovku na poloviny a podobně. Dokážu rozdělit a myslím si, že nejsem úplně jakoby hloupej. Handicap teda je, že jsem chlap, takže dělat dvě věci najednou je trošku jako špatný pro mě, nebo pro mě to je prostě blbý. Ale říkal jsem si, tyjo, tak co na tom je, tak to zvládnu. A 45 minut jsem se teda školil na ten nový systém. A znovu jsem si u toho uvědomil, jak je těžký udržet tu pozornost na tom počítači. A že je to úplně diametrálně jiná věc, než prostě sledovat výklad někoho. No já bych řekla, že to je jako z obou stran těžký. Tak. Jo, ať už seš teda jakoby ten, co vede tu výuku nebo tu komunikaci, to znamená jako učitel, anebo i když seš žák a seš třeba v tom domácím prostředí, už i to prostředí jako snižuje tu pozornost. Mm, ale já jsem opravdu, hele, já jsem byl v práci. Jako snažil ses. Nebudu machrovat, byl jsem v práci, byl jsem tam sám, vypnul jsem si mobil, na hodinkách jsem si dal režim divadlo a řekl jsem si, to zvládneš, jo. A seš ajťák, a co ona ti tam bude ta ženská vysvětlovat, no tak to bude nějaký klikání. Ale prostě, jakmile na dvě sekundy ztratíš pozornost. No tak už nevíš, kde seš, no. Jo. A nemá, není tam nikdo, kdo by k tobě přišel a pomohl ti. Přesně tak. A nebo ti teda jako dobře, tak řekneš, nebo se přihlásí, že teda nevíš, ale všichni ostatní budou otráveně tam někde viset, jo. Jo, nebudou vidět, ale můžeme si myslet, co si oni myslí. Mm-hmm. A ztratí se jako nějaký spád té hodiny nebo spád té výuky, protože ten jeden neví, učitel se mu snaží pomoct, no ale dalších 10 ztratí. A teď ti to je třeba. Může to být někomu třeba trapný, no. To přiznat a říct, prosím vás, nemohla byste mi to ukazovat. Mm. Jo, takže tím to byla ta pointa, že jako ten člověk, nebo že bychom si měli jakoby uvědomit, že ty obě strany to mají jako těžký a že to nedělají na schvál. Jo? Ale já, když to vezmu k tomu školení, jo, já jsem o tom fakt hodně přemýšlela potom a říkala jsem si, jako mají to po práci, nebo bylo to od jedný, tak ne úplně po práci. Nejsou úplně zvyklí dělat s počítačem. A nebojte, my ty typy, my na to nezapomeneme, my to pak řekneme, jo? A jako taky jsem si říkala, že pro ně asi je pohodlnější tam prostě sedět a poslouchat, než teda, když jsem se snažila zapojit Jamboard a nevím něco, tak pro ně asi je lepší, když jsou v klidu. A musím říct, že jsem to druhé školení nastavila tak, že jsem jako i u toho prvního byly praktické věci, ale to druhý, to jsem nabila tím praktičnem, nebo aspoň si to myslím, jo? Protože tam bylo celkem 32 jako možností, jak využít robotické hračky. A jako oni byli pak spokojení, pak mě děkovali v chatu. Ale bylo to tak, že jsem se nesnažila je moc zapojovat,
už jsem z toho byla vyléčená a říkala jsem si, no holka, oni toho mají taky plný zuby a tohle. Takže jsem v podstatě, ale zaměřila jsem se na to, abych jim fakt ukázala náměty, který třeba úplně neznají a který by mohli využít. A ukázala tak, aby to mohli vzít, promítnout si a vědět, o co šlo. Jo, my jakoby skáčeme z jednoho do druhého, ale vlastně ty si teďka řekla takový první tip. No. A s kterým mnohdy nesmyslně bojujeme, jakože se snažíme spíš ty lidi zapojovat, jako, no, a někdy... ale ono mnohdy je to spíš na škodu a to zapojování je jenom další věc, která jako tříští tvoji pozornost a udržet to na tom počítači není jednoduché. No já bych řekla, že to úplně neplatí pro ty žáky, ale podle mě to platí pro ty dospělí, protože ne každý dospělý, když si sedne na večer k nějakému kurzu nebo k nějakému webináři, je ještě, nebo má tu energii ještě tam jásat někde na jo, prostě nemusí na to být naladěný. Ale já si, tady bych s tebou nesouhlasil. Já si myslím, že pro ty děti to platí úplně stejně, taky. Možná ještě hůř a můžeme za to my dospělí šílený. Že to do nich jako... Když to do nich hustíme 6 hodin denně bez přestávky, tak jako ten žáček ve 12 hodin může být pěkně zvadlej, jo? Když se učí nějakou takovou atraktivní věc. Ale já si vzpomínám, že jsem, jo, když jsem chodila ještě na praxe jako na hospitace, tak jsem zažila třeba hodiny, kdy ten učitel se strašně snažil a teď to byla jedna aktivita, druhá aktivita, třetí aktivita, čtvrtá, pátá, šestá, furt. Jo. A jako ve výsledku si myslím, že ty děti nevěděli, který byly. Jo, přesně tak. Jo. No, tak. A tohle se přeneslo možná i do té online výuky. No a motivovaný je to taky s trošku strachem třeba. Určitě. A já taky vůbec nechci, aby to teďka vyznělo, že to je nějaký jako, že máme nějaký univerzální řešení nebo tak. Já spíš chci, aby to vyznělo, že toto je naprosto se normální. Nemusí mít strach, když... Ano, ale že je to normální vlastnost tohohle způsobu výuky. A že jakoby bojovat proti ní je blbost. To je jako bojovat proti tomu, že má auto 4 kola. Jako. Prostě tak to je. Některý má 3. No jasně, no. A... Velorex Genovi. No třeba, no. Jo. A jako, a tak zase na to, co má 3, by byla blbost zrovat 4, když je nedizajnovaný k tomu, aby mělo 3, jo. A jako je to prostě naprosto přirozená vlastnost. Já se teďka docela, nechci říct směju, aby to nevypadalo zle, ale prostě jak tak pozoruju vyjádření některých těch odborníků, jak teďka popírají sami sebe, sami to, co psali na jaře, tak teďka ty sami lidi to popírají, jo. No. A což se dá krásně dohledat na tom internetu, třeba na tom RVPCZ, tak to je prostě super. No. Tak oni teďka taky zjišťují, že jako ne 20 nástrojů různých, ale jenom třeba jeden, jo? A že už třeba Česká školní inspekce teďka vyšla zpráva, ale to prosím vás není jako, že na to přišla jenom školní inspekce, to je to taková... To byl výzkum. To jsou takový výzkum, ale to... Ale celosvětový, že? No. Ale to se zase obloukem, že ti zase skáču, to se vracíme k tomu, když v Anglii zavedli interaktivní tabule. Je to to samý, no. Je to to samý. Všichni mysleli, že prostě zavedou se interaktivní tabule a prostě výuka bude super tohle. A najednou to tak nebylo. Že? Jo. Tak teď jsem úplně zapněl, co jsem chtěl říct, prostě, no. Ale něco to bylo v duchu. Je to strašně důležité. Že ta inspekce jakože prostě vlastně jakoby velký vliv na to, jestli ta třída se zapojuje a i na studijní výsledky celý jako ty školy, tak potom má hlavně to, jestli ten učitel je v pohodě. No. Mě jako na tom fascinuje, že někdo dá peníze na to zkoumat takhle samozřejmé věci. Ale no. Je to evropský výzkum, jako v evropských zemí, to není jako věc školní speciální. No asi to chtějí ale, podložit a že to tak je opravdu, protože prostě tomu někdo nevěří, že jo? My neustále objevujeme věci, o kterých Ameriku, už víme jako já nevím, desítky let minimálně. No jenže o tom víme, ale nemáme to třeba podložený černý na bílý. Jasně, no, ale tak to se dá i empiricky dost pověřit, prostě když je učitel v pohodě a není stresovaný vedením, tak jeho žáci jsou taky řekla, v pohodě. A platí to podle mě naprosto univerzálně od mateřských škol přes základní, střední i po vysoké školy. No tak on to platí všude, jako to platí i ve výrobě, že když jsou lidi v pohodě a nejsou vystresovaný, tak nedělají chyby, že jo, tak prostě jako... No, jo. Já jenže si to tak připomínám v kontextu minulého týdne, no. Jasně, ale teď my jsme hrozně košatý už. Tak teďka se máme tak jenom, zacílit na ta... Jo, na takže prostě, jenom jako bych chci říct, že v první řadě, než začnu kritizovat nějaký osmáky, co si nezapli kamery, který, jako nebudem si nic namlouvat v dnešní době. V dnešní době si je nezapnou proto, že nechtějí, jo. Tak já bych se třeba možná jakoby zamyslel nad tím, proč nechtějí, jo. A kdyby mě to teda vadilo, jo, protože mě to jako nevadí.
já jsem na to zvyklý, že ty kamery nemáme. Já taky, no, jsem si zvykla. Já jsem upřímně řečeno, teď budu asi za nějakého opravdu blbá, ale já třeba i když mám webinář, tak jim řeknu těm lidem dospělým, ať si je vypnou ty kamery, jo. Mně se jakoby v podstatě učí líp bez kamer, jo. Ale zase to chápu, že ne každý takhle má, jo. Ale pro mě je to nějaký, mě to vůbec nevadí. A takže, jako to je první věc, uvědomit si, že to je fakt těžký, že to je neefektivní a že obě ty strany jsou fakt jako unavený, jo. A za těchto podmínek nemůžeme dosáhnout jako jedna ku jedný stejných výsledků, jako když znáš, jako když to, jsme ve třídě, jsme ve třídě a tam ani nemusí reagovat, nikdo ceknout, ale jenom z výrazu tváří. Vidíme jako, přesně, no. Z té nonverbální komunikace vidíme. Proto já jsem nikdy nepotřeboval nějaký evaluační dotazníky, protože to, jestli ta hodina byla dobrá nebo blbá, to jsem poznal z výrazu tváře těch dětí. No jednak a jednak z té atmosféry, to jako, jo. Takže tak. Takže co s tím? No a já jsem byl takovej potěšený, když jsem už byl na tom Twitteru, kde teda vždycky mě to tak jako... No. Já to beru jako takový, že se tam jako zoceluju, víš? Jako. Jo. Ale sadomaso, jo? Ne, to ne, prostě ten Twitter k životu jakoby těch lidí patří a já prostě nechci před tím jako zavírat oči. Prostě je to prostě nějaká věc, kterou máme v životě, jo? A já ji potřebuji poznat. Tak už jedeš zase bokem, tak... A chtěl jsem říct, že na Twitteru je právě dobrý ta Česká školní inspekce, že to je fakt dobrý. Jo. Jako, jo? Hmm. Tak, takže pan Kudrna, no. Ten zase psal takovej jako... Já to jsem četla taky, no, to bylo hezký. Já no. To nějak jako zkusím parafrázovat, já to totiž přirovnávám k pornu, ale on to přirovnal k něčemu jinému. On říkal, že on za sebe má takovej tip prostě přistoupit k online výuce, jako bavíme se teďka o synchronní online výuce, jako k podcastu. Rovnou, od začátku. Že prostě to tak někdy je, že ty děti jako třeba nereagujou, no, a že když se budeme snažit s tím marně bojovat, že někdy s tím prostě, že to někdy vyhrát nejde. Takže je jako lepší trik k tomu přistoupit no, od začátku. Protože minimálně vy budete ve větší pohodě a ono se to přenese i na ty posluchače, no. No jasně, posluchače. Prostě podcast, no? Podcast. A já tomu prostě, a zase tím nás to třeba trošičku navede na to, že máme možná trochu jiný cíle při synchronní online výuce. Hmm. A že bychom tomu měli přizpůsobit nejen tu formu a cíle, ale i třeba vzdělávací obsah. Jo? A teď, a kde se to pro boha mají naučit? A to je podle mě úplně super otázka, jestli to někoho napadne, protože pak ti dojde, jaká je to právě hloupost, ta synchronní online výuka. Jako. Jo? Že prostě ty děti se to učejí někde jinde. No jasně, jo? Měli by mít na to nějaký prostředí. Že jo? Tak. Jako... A to podle mě, kdyby tohle to proběhlo, tak je to super. Ale já vím, my jsme si byli nějaký typy a triky. Mm-hmm. Takže první... Dobrý! Bylo od tebe. Pak pan Kudrna teda, jo? A tam se pak jako rozvinula nějaká diskuze a já už jsem to pak přestal sledovat, ale myslím, že nikdo mu tam nenapsal, jako jak je že to je, no, ne, jo? To jako... Jo, a myslím, a, že... Jako, já bych k tomu jen řekla to, že když k tomu člověk jako učitel přistoupí, tak pak ho to nepřekvapí, že třeba ti žáci moc nereagují. A tak je dobrý to nebrat osobně a nemyslet si, že jako to, že oni nereagují, je daný tím, že mě jako nějak okázale ignorujou a ty kamery mají vypnutý jenom, protože ale to stole, jako jo. Může trvat, než to člověk zkousne. To jo, trvá roky, no tak no, mě to trvalo to jako, roky. No mě taky, no. Jo. A víš, že minulý týden jsem to nerozchodila úplně, no. To jako roky Balboa, no. Hele, ale víš co? No. Já tady řeknu, co jsem se naučil. Ještě nějaký trik říkal, nebo nějaký tip, jo? Takže máme dva. Hele, nechat vypnutý kamery a prostě s tím, jo, prostě s tím nebojovat no, tak jako, a potom no. Třeba vzít to jako podcast. Jo, jako prostě k tomu tak přistoupit. Když to nejde, tak prostě jako... Přehodnotit si, udělat si takovou jako didaktickou analýzu, co tam teda budu mít. Nebo já jsem řekl hodiny, ale to nemusí vždycky hodina, že jo? Právě, že by to neměla být hodina. No. Jo, to... No a, ale i tak, jako zase, mohli bychom je zapojit, ne, nějak. Takže tipy a triky od učitelů jako z praxe. Tak zase, první takovýto okouzlení nástrojema typu Nearpod a tak dál, tak ono je to docela dobrý. Já teďka budu mít o dospělých, jo? No. Jako já s tím často zamachruju vždycky na nějakých těch jednorázových webinářích. Mm. Nebo Mentimeter, jo? No. Ale potom jako zjistíte, že... Se to okouká.
ta aktivizace, která byla na začátku velká, tak není taková. Ne tolik lidí se vám přihlašuje. Já jsem nad tím přemýšlel a prostě došlo mi, že vlastně ten důvod je nejspíš tím, že fakt čím je to jednodušší se zapojit, čím míň po těch dětech chceš i technicky, tak je to tím lepší. Je to lepší. Takže třeba ten Nearpod, nebo tak když máme s Pavlem Matějčkem webinář, tak on řekne, zapněte si na mobilu Mentimeter a už mají ty lidi v ruce mobil a už a ještě se dívají. A oni to zvládají, ale nezvládají to všichni. Jo? Takže čím jakoby jednodušší jsou ty věci, tak tím je větší šance, že se ty děti zapojí. Že tam není ta technická překážka. Takže není špatný mít třeba to už jakoby integrovaný v těch nástrojích. Takže třeba pokud máte, já nevím, sdílenou prezentaci v Microsoftu nebo v Google prezentacích, tak tam jsou i nástroje přímo v tom zapojení jako publika. Nebo můžete využít třeba i chat. A položíš tu otázku tak, aby rovnou těm dětem dala možnost napsat to do chatu. Jo? A nebo se zamyslet a udělat si takový jako otázky nebo hlasování, chcete-li, nebo prostě tu aktivizaci vymyslet tak, aby na ní šlo odpovědět tím zvednutím ruky. Zvednutím ruky. Což, přímo v, jako... Jo, a víte, já mám prostě hodně dětí, učím, který nemají počítač, jako když jsou na online, na konzultaci. Jsou na mobilu, jo. A pro ně nějaká další aplikace otevřít už je problematické. No a je to i trošku stres se třeba jako ptát takhle, protože zase... Ale to si myslím, že to může být i pro ty... pro jiný děti nebo i pro dospělí, no, že teďka mají před sebou jako vás a teďka po nich chcete něco, aby si přepli a už jsou někde jinde a už jsou ztracený. Tak, no. Jo. Takže jako tímhle způsobem se to dá, hodně věcí se dá přeformulovat, jo. Já teda se přiznám, že jako z těch nástrojů, ale přesně jak jsi říkal, tak se mi nejvíc Jamboard jako využití. Jamboard je super. Jo, jako a přemýšlím tak, aby opravdu nemá s tím nikdo problém. Jo, a přemýšlím ty aktivity třeba i některý převíst na ten Jamboard, protože opravdu to funguje a je to jednoduchý. A je pravda, že na internetu je strašně moc už jakoby hotových šablon a nápadů na to, jak ten Jamboard využít k nějakému třídění a tak dál, jo, a k nějakým skupinovým. Ale je to prostě fakt jednoduchý, jo. To je pravda, no. A já třeba mám s nimi takovou zkušenost, že hodně to používají i lidi, kteří jsou jakoby primárně na Microsoftu, tak ale stejně i ten Jamboard používají. Jako, jo, ale zase na druhou stranu Whiteboard od Microsoftu je taky jako velice dobrý, jo. Takže, a nebo prostě můžete použít nějaký, nebo můžete použít nějakou jinou tabuli, kterou máme na našem nástěnce padletu. Na našem padletu, ano. No, my se pomalinku blížíme do cíle. Tak jsem měl hezkou věc připravenou o těch psech a ty jsi to tak hezky prostě... Teď jsem ti to utla, viď? Tak zpátky, ještě ne, ještě chvíli máme, tak... No ne, já jsem prostě... Já ti to řeknu na rovinu, tady především. Ty, když jsi mě říkala, že jsi naštvaná a že jsi prostě unavená a znuděná z toho, otrávená, jako, tak říkala, že za týden máš je znova. A já jsem už tu dobu věděl, že to dopadne po druhý dobře. No, tak ty vždycky... A ne, to není jako, to je prostě to tak, jako je. A já jsem se tohle naučil od psů, víš? A tomu jsem říkal psí didaktika, no? Že já jsem nikdy v životě, myslím, nevenčil psa takového toho vychovaného. Mm-hmm. Jo, vždycky jsem venčil nějaký psík. Tak to nevenčil Lokiho, ten je vychovaný. Ne, Lokiho jsem ještě nevenčil. Ale vždycky prostě všechny psy, které jsem v životě venčil, Já si vzpomenu na Britu, jak jsem tam seděla na kládách a brečela, protože mi zdrhla. Takže jsem je musel mít na vodítku. Jo? A ti psy, když proti nám šla třeba nějaká rodina s jiným psem, strašně natáhnou na jednou to vodítko a začnou být naprosto fascinovaný tím krátkodobým jako podnětem, tím cílem a přervali by ti to vodítko prostě, jo? A máš někdy strach, že se udusej úplně, uškrtěj. A oni strašně táhnou. No. A jakmile to přejde, tak ten pes už vůbec neví, že nějakýho psa potkal, nějakou rodinu a ani se neohlídne. No. A udělá si v té paměti vlastně takový jakoby restart. A tohle já jsem vždycky učil
budoucí učitel a říkal jsem, udělejte tohle vždycky, protože někdy jsou dny, kdy vás ty děti strašně naštvou, někdy vás to bude mrzet. Ale když druhý den tam nastoupíte a dáte jim tu možnost, říká, hele, to je restart, jsme tady znova, máme šanci to prostě napravit, jo. Začínají na nečisto. Začneme no. znova. Nebo za... Jo, a tak jako ten pes. Tak já si myslím, že tohle je jakoby super trik nejenom do online výuky, ale do jakýkoliv výuky, anebo i do výchovy, jo. Mm-hmm. Já jsem myslela, že řekne, že používá hodně nástrojů, mnoho psů, zajícova smrt, ale tohle to bylo lepší. No je, jo, jo. Tak nikdy jsem nepoužil plikers při venčení psa. Fakt ne. No, vážně. To se divím. Ani Kahoot. A no, Jumpboards použil, jo? Tenkrát ještě neexistoval. Ale jako tohle to si myslím, že je jako fakt jako dobrá mm-hmm. věc. Jo, jako... jo, je to, ono to platí i s malejma dětma. Ono to no, platí i s dospělejma. A ty jsi přesně tenhle restart udělala a řekl jsi, hele, jako ne, tak vymyslím to jinak. No. Jo? A jako přestala jsi na ně v tu chvíli být naštvaná, jo? A možná to... A já jsem na ně nebyla naštvaná, mě to mrzelo, protože ta příprava byla tak, víš, teď mi s tím pomáhal, to bylo neskutečný hodin a jako... Já no, se ale... třeba přiznám, že já někdy i naštvaný prostě jsem, jo? Prostě, ale to ještě třeba mluvím o autorském zákonu a oni mají na to prostě trošku třeba jiný názor, ty lidi, jo? Tak mě to někdy třeba nemrzí, ale jako hodně štve, jo? To klidně přiznám, ale oni se to nedozvědí nikdy samozřejmě, ty lidi. Takže jako tohle to je fakt dobrý, jo. Takže psí didaktika, jo. No tak já jsem tomu tak říkal. Další no. tip. No, tak jo. No, buďte jako pes, učte jako pes. Jo. Tak jo. Tak jo, takže přejeme hezký zbytek víkendu. Zítra má být ještě hezčí než dneska. No jasně, takže to musím dát na internet dneska, ještě takhle hezky řekla. Tak jo, mějte se hezky. Mějte se hezky a i na Twitteru jsou užitečnější věci. Užitečné věci.